Tak, jdeme si vyměnit tady tu blbinu. A tady ten do toho furt žvaní. Jo, ty. Tak. Tady máme takovou malou zajišťovačku. To je ten plíšek, toto. No, tady ta blbina tam byla a teď tam máme tady tuto zajišťovačku. Teď tady ten plech z podložku a už tam máme kolečko, no. Řetěz je docela našponovaný. Tak, rozpojil jsem řetěz. Jo, tady je spojení. A toto teď musíme dostat nějak dolů. Problém je v tom, že to tam bych řekl, že je nějaké zaseklé. Tak si na to musím vzít nějaký šrubovák. Tak, máme tady dva problémy. Za prvé hromy a blesky. A za druhé tady to kolečko je tam naprosto krásně kuslé. Jo, a taky proto mě to nechtělo fungovat, když jsem vypl ten náhon. No, je to tam pěkně hryzlé. Takže to bude docela problém dostat dolů, já nemám žádný stahováček, čím bych to dal dole. No, tak to bude vážně sranda. No, musel jsem nahodit řetěz, protože to vypadá na zásadní nepřízeň počasí a nejraději bych zmoknul, tak to budu muset asi skovat. No, takže standardně jsem něco chtěl dělat a standardně mě prší. Zdělám si z toho ten filtr. Jo? Nádhera. Oj, to byla šle. Prská mě na kameru. Prská mě do baráku. Kruci neprokopl jsem. Vyprokopl jsem příkopu a teče ženská voda sem. Klasika, prostě do toho musí pršat, jak to nejde. No, řekl bych, že ta podložka tam asi
asi nemá být, protože ta je tam už moc. Ale a tam být toto. Já už vůbec nevím, jak se to tam drží. A možná, že to má být tak, nevím. Ona je tam víceméně na co? Víceméně je tam, víte na co? Asi nevím. Tak, nebo to má být až tu, to je blbost, zase nevím. Takže, on jen to musím dát dokupy. Ježíšu Maria, to musí být pokaždé, fakt. Fakt prostě, nechápu to. No, začíná čím dál víc, takže super. Zase vyzkoušám. Jako to sezení fakt jako někdo tam nahoře dělá si prdel excelentní, takže to je všecko, nahodí se řetěz a konec. Bajem. Tak, hotovo. Proběhne test. Ještě si zkoumáme rezervní žárovky. Ale myslím, že ta kamera to asi nevydrží. A navíc nemám čelovku, mám jenom magnetický držák a nevím teda, kam bych to prdl, no uvidíme, kam to třeba dám. Tak, už to frčí, už akorát ještě musím trochu brzdy poštelovat, ale a tady tu přední gumu debilní. A jinak už to frčí. A myslím, že ještě, kdyby ještě potřeboval vyměnit řetěz aj z rozetu, že ten řetěz mně přijde už, že už je takový vytáhaný, dost blbě sedí v tom novém kolečku a to rozeta jsem se nepodíval, jakém je stavu, ale myslím si, že ta by potřebovala taky. A to je všechno lidi, mám vybít tu bateriu, ještě to teda pustím. Tak ještě taková rychlovka, je to vyřazené, jo, a jedeme kopečka už bez motoru.